opět Šumperk vyhrál v hazování, dnes jsou draci skvělý na buly, to je důležité. To může klidně vytvořit nějakou rozhodující akci, třeba nyní. Uvidíme, jak to Šumperci zvládnou, zatím kombinují bez střely, Schejbal. A gól! Jakub Schejbal! Přesně to, o čem jsem mluvil, ani jako obránce se Jakub Schejbal nebojí střílet. Hnedka první střela přes hlavce 5 na 3 a po 13 sekundách. Ještě ten puk dotyčoval za bránu. Vymazal. Stále se Trkiči nemohou dostat na puk. Schejbal. A Kovařík. Gól! Lubomír Kovařík si šel na 2-0, i když už to bylo při plném počtu hráčů na ledě. Tak tohle je 5-minutovka snů pro Šumperk. Schejbal. Kadlec. Tohle už vypadá pro hodení daleko lépe. Kužílek, gól! Kužílek snižuje na 1-2. Tak vypadá to, že přeslovky dnes budou hrát prim na obou stranách. Jenom 45 sekund stačilo Drtičům k tomu, aby využili přeslovku, a přitom to nebyla žádná velká kombinace. 9 minut 42 sekund, ještě zbývá do konce druhé třetiny, takže jsme zhruba v polovině zápasu. Ale pozor, tady se nabízel Jakub Vrána. Naštěstí pro Draky to dobře dopadlo a teď zase 2-1, Léčka, Ostranský, gól! Milan Ostranský po nádherné nahrávce Jakuba Léčky zvyšuje na 3-1 pro Šumperk. Nádherná akce do prázdné branky, tady už Zdenko Kotvan nemohl stihnout reagovat. Lachutka. Už bude potřebovat někomu nahrát, zatím zkouší Pluhoného. A dá prostor ke střele a gól! 4-1, tohle byla akce jako z hokejové učebnice a podívejte se, jak se Tomáš Sedlák a Jiří Pluhoný navzájem radují. Tak stále ještě se draci nedostali ze obrané třetiny a tady je navíc šance pro Kužílka. A je to gól, Harvát, tady už to ani Lakosel nestihlo. Střela z první a Hodonín je zpátky v zápase. Je to gól, Šumperk vede. 5-2. A tahle rána prošla do sítě. Přesilovce 5-4, třetí, respektive druhý přesilovkový gól Šumperka v tomhle zápase. Má tam ještě Vachutku, ale ten už nedostal puk zavčas. Pozor, tady velká šance, výborně nakosil a teď je to gól. Tak Peš přeci jenom v dorážky Beckenem skóruje, jenže to je ve chvíli, kdy zbývá dokonce základní hrací doby 33 sekund.